Zdá se to ještě jako den. Na nebi se červánky objeví. Ty utíkáš mi naproti a můj hlas tě zblízka osloví. Moniko, jako slunce deštěm prosvítáš. Moniko, dotekům se neschováš. Moniko, záříš jako diamant. Moniko, květinová princezno. Až se mi dech teď zatají, slzy ti v očích nenechám, naše ruce se setkají a pak do noci zavolám. Moniko, jako slunce deštěm prosvítáš. Moniko, dotekům se neschováš. Moniko, záříš jako diamant. Moniko, květinová princezno. Poslouchej, jak ptáci zpívají, když klaníme se květinám, tak jak motýly to dělají. Do uší ti zašeptám. Moniko, jako slunce deštěm prosvítáš. Moniko, dotekům se neschováš. Moniko, záříš jako diamant. Moniko, květinová princezno. Budeme tančit, budeme tančit, budeme tančit, budeme tančit. Viděl jsem tvoji tvář kolem půlnoční zář a měsíc nade mnou a ty přede mnou. Tak v tomhle bytě na Husově 12 v Boskovicích jsem prožil víc než 20 let života. To, co jste viděli, to jsou převážně obrazy, které zbyly z mé výstavy. První, teda velké ve Skleníku v Boskovicích v roce 94 a druhé v roce 96. Tady v tomhle bytě žila především naše rodina.
tedy matka, brácha a já, pak některé přítelkyně taky. A například v téhle kuchyni jsem složil spoustu písniček v 80. letech. Tady se podívej o to. Tady jsme se měřili, když jsme s bráchou vyrůstali, jo. Tady můžeš vidět třeba Milan 14.12.81, máma Mojmír 8.7.86. Tohle je růžový tank ještě, když byl v Praze. V červnu 91, to je zrovna doba, když jsem odešel do Prahy. No tak to je koupelna, tady jsem vždycky relaxoval a pouštím si muziku.